Tak čau, to je tady Ricky Michal, vítám vás u 88. dílu mojí nekonečné série a tento díl už nahrává po druhý, nahrával jsem ho už včera večer, ale bohužel se to video nějak pokazilo, už asi po třetí za moji letsplayerskou kariéru mě to prostě frap spodělal, čili jsem, že výsledný video mělo audio, bylo to všechno v pořádku, ale obraz prostě byla černá obrazovka. Takže jsem se rozhodl, že to nahraju znova, takže jsem si znova obnovil ten svět, ale bylo to vlastně ani to moc nevadilo, protože to bylo zase po dlouhý době enchant díl a dneska bude zase enchant díl, vlastně bude ten samý program jako minule. Jako včera vlastně, takže já si najdu stopky, dneska máme, co dneska čtvrtek, 21. května a teď je 2:45 odpoledne. Tak, stopky, start, výborně, pouštím si F5, jinak hrál jsem, no, strašně. Je blbý slovo strašně za kamerou, ale poměrně dost, asi 7-8 hodin. Hrál jsem to v sobotu, čili to znamená, počkejte, já jsem kolikátýho byl v sobotu. V sobotu bylo 16. května, tak jsem hrál asi, říkám, 7-8 hodin tady a udělal jsem jeden takový projekt, který jsem tady měl. Cedulku budu odstranit až potom, čili vám teďka nejdřív ten projekt ukážu. Jak vidíte, tak jste si určitě všimli, že mám 123. level a to je právě díky tomu projektu. A nejdřív se připravíme, čili já si tady připravím věci. Vezmu si tady nějaký, protože od 1.8. nově budu potřeba k enchantu i lapisboky, čili já si nám do ender chesty budeme enchantovat tam, tak si přidám lapisboky nějaký. No a lapisboky potřebuji takový, že samotný lapis, čili já si vezmu tady to a tady si klidně vezmu půlku, kterou si rozložím. Že budeme hodně enchantovat, no. To si možná myslím, že i no, radši si vezmu ještě půlku těch bloků. Natěžit to dají snadno a budeme enchantovat k ender farmě. Čili tak. Tak. A já jsem o tom toho projektu dával i zatím nebudu říkat, co to je. Ale kdo má like na Facebooku, nebo kdo pravidelně čekuje, nebo aspoň občas čekuje můj Facebook, tak o tom ví. Dával jsem tam screeny toho projektu. To jsem postavil hnedka v sobotu, nebo hned jsem tam tuším dával screeny, takže určitě kdo nemá, kdo nekontroluje můj Facebook, tak se určitě pojďte, odkaz budete mít zase v popisku videa, je to na adrese www.facebook.com/gorova videa a já jdu teďka do nedru a já si myslím, že spousta z vás už víte, co je za projekt. A ano, můžu to klidně říct, je to Gold Farma. Postavil jsem kompletně za kamerou, funkční a poměrně, no, na docela jednoduchým principu fungující Gold Farmu. Já jsem to stavil podle tutoriálu, není to z mý vlastní hlavy a ta Gold Farma je tam nad dírou, nad Bedrockem, protože je to asi půl, tři čtvrtě roku zpátky, někde zhruba k polovině, nebo teda ke konci října, na začátku listopadu jsem, když si pamatuju, tak jsem dělal i timelapse a dělali jsme tady díru v Bedrocku a ta Gold Farma je právě nad tím. A stavil jsem to podle tutoriálu, čili odkaz na ten tutoriál vám dám do popisku videa, ta farma se pokud se nepletu jmenuje X79 a tamhle už ji vidíte. Jo, poměrně velký projekt, ale vyplatí se mi. Tam jsem právě získal ten 123. level. A já vylezu nahoru a je to poměrně vysoko. Teď jsem vyšel kolik? No, 128 a ta farma je tuším někde kolem 250. No, přání. 230 nejmí. Čili já to vylezu nahoru a až tam budu, tak se zase ozvu, čili já jsem za chvilku tady. Tak, já už se tam pomaličku blížím, čili já jsem se obnovuju stopky, dobrý. Tak, jo, jsem pomaličku nahoře. Tak. A tady to je. Vidíte, pigmeni. A já vám hnedka vysvětlím, aspoň zkusím vám vysvětlit, jak to funguje, takže jsou to takhle dvě plošiny. Já se to malinko neslabím, abyste mě slyšeli. Tak to stačí. A jsou to takhle, ty stonebreaky, to jsou spawnovací plošiny, jsou takhle dvě nad sebou ve dvou sloupcích, samozřejmě šla by přidělat i třetí, ale na to už jsem fakt na to, že jsem neměl fakt náladu. A jsou to třeba spawnovací plošiny, je to tuším 32 do dálky a 20 takhle na šířku. Tuším, že to je tak a funguje to, že tam vidíte, takhle se tam prostě spawnujou a já prostě takhle. Tamhle je jeden pigman a hnedka vám řeknu, jak to funguje, čili já tady mám takhle trať, ta trať má teď nevím jestli 52 nebo 62, tuším, že ale spíš 52 bloků délku a funguje to tak, že já si tady vezmu sněhový koule a počkám, chvilku ještě vystoupím.
minecarty sem přitáhnu zpátky. A funguje to tak, že tady to mám i na redstone lampě, aby jsem prostě poznal, že když redstone lampa svítí, tak to prostě funguje a ten zabíjecí systém tady pomocí těch pistolů, kdy tady jsou zrovna vysunutý, tak ten zabíjecí systém tam funguje a to spočím. Tady takhle zkusím jít ukázat. Ne, funguje. A funguje to vlastně na principu hopru. Že tady jsou prostě hopr časovače. Počkej, kde jsou ty boky z toho? Tady jsou prostě takhle hopr časovače dva. Jeden z nich ovládá tady ten. Víte, tady je 32 boků a ten ovládá to, aby se tady vždycky spustil minecart, čili tady vidíte, že se dosvítí tady ta točka a spustí se tady ten minecart. Až tady to přejde. Vidíte? Ale to vždycky vyšel ten minecart. Takhle a vyšlo to po té trati a zase zpátky. Že tady se potom spustí díky tomu tady ten redstone, čili ten aktivuje tady tu točku, tím že zhasne, takže to potom funguje a ten druhý tady ten časovač, tak ten je tady na ty pisny, který to ovládá, vidíte, teďka jsou zrovna právě vysunutý a jakmile se tam zase ty boky přejedou z toho, vidíte, jak se pisny zasunou a tady jsou tam trapilory, takže ty pigmeni takhle padají, je to jeden bok široký a no, to je jeden bok široký, tady pod tím jsou hopry, čili ty, ten loot z toho, co... já se musím dojíst. Já nevím, o čem mluvit dřív. Prostě ten loot z toho, co mě z těch pigmenů, co umřou, spadne. Tak, tady takhle vedou hopry. A ty vedou takhle, tady je redstoneovej. Vejta, který je vyveze, přes dropy, tady vystřelí tam do toho posledního dropu, tady vystřelí do čistky a z čistky jdou tady do těch hopru. A tady, co mi na tom hodně líbí, tady je prostě klasický redstone hopper filter, prostě že, no, teď to neukázal, a prostě že se mi tady třídí, takže tady jsou nugety, tady jsou taky nugety, čili tady ty tři čestky jsou na nugety, tady ta jedna je na zlatý ingoty a tady ta je na rotten flashe, tyhle ty dvě. A vlastně to, kromě, a pak pigmeni ještě dropujou zlatý meče a občas se stalo, že se mi tam spawnuje čekoňťoky, takže kuře syrový a peří, to jde tady takhle tudy, tady do toho dropu, tady je taky redstoneový časovač, čili tady prostě komparátor, repeater, tady to nějak jde ten redstone tady přes ty stonebricky a zase zpátky do toho dropu a cokoliv to... No ne dropru, dispenseru, omlouvám se. A cokoliv do toho dispenseru spadne, tak se vystřelí se do lávy, čili nemám žádný bordel a třídí se mi jenom to, co chci. A já vám to teďka půjdu ukázat, jak to funguje, takže... Ne. Nějak tohle to je tady moje vlastní vychytávka, že jinak to je vlastně, že tady jezdíte v tom minecartu, oni ty pigmeni za váma běhají, jak moje soustanete, jsem tak nic napadají, ale já to dělám tak, že se spíš vždycky sem postavím. A víte, mrňavej. Že se sem prostě vždycky postavím a oni sem padají za mnou, že ten Minecraft ani nepoužívám moc. Jeden používám akorát, aby se mě vždycky naštval proti sobě. A kvůli tomu tady mám právě tady ty sněhové koule. Takže vám to ukážu, že já se přisunu k tomuhle. O, teď jsem to propál, sakra. Tak můžeme chvilku počkat, se tady to přesune. To je rychlovka. Tak jo, posledních 10. Tak jo. Jinak dělal jsem to prostě, že jsem si vždycky pustil část tutoriálu, podíval jsem se na to, co on tam udělal, udělal jsem to samý a vždycky jsem se ho prostě pozastavil, udělal to, co udělal ten týčnej v tom. Vidíte, už jednou si to spustil, tady mám power trailer, možná jsem nějaký přijám, že to jde docela pomalu. A prostě jsem to vždycky dělal, takže jsem to vždycky postavil tu část, co postavil on. Tak, hitnete pigmena, má na sobě name tag, čili jmenuje se Jebeti. Takový zvláštní název, vidíte, už po mně pigmeni jdou. Já si tady takhle přijedu, zrovna se otevřeli pisty, čili tam takhle pěkně napadají. Aha, oni jsou možná teďka zrovna zavřený, tak nic. Jo, jsou zavřený, teď se otevřeli. Vidíte, padaj, tady je nějaký XPčko. Čte, padaj. Právě proto to nemám rád, teď tam moc nikdy nenapadá. Když takhle furt za mnou běhají, čili proto se tam vždycky radši postavím sám. Vidíte, už je to zabíjí a zrovna byla nějaká slepiča, slyšeli jste ji? Tak vidíte a tam je redstoneový dropry už fungujou, ale redstoneový dropry. Droprový výtah už funguje, no tam fungoval. Se přijedou zase nějaký itemy, ale tam už je další nici XPčka. Já čekám až přijedou další. Jo vidíte? Vidíte už to vycvokává nahoru itemy a prostě co se nevytřídí tady do těch čestek, tady do těch tří filtrů, tak se tam vidíte?
jak tam prokliknu ten repeater, to znamená, že tam asi něco přijelo, co se s tím ale třídí. Občas nějaký XPčka jako spadnou dolů, to vůbec nevadí, se sbírá vždycky tu. A jako se vždycky postavím. A já jsem si to vypínal, protože já jsem si vždycky tam čas teďka majku a chvilku pustím třeba takhle. A jo. Vidíte, je to 23. level prostě. A je to asi za půl nebo tři čtvrtě hodiny takhle. Vidíte? Že to zabijí a oni sem padají další. Akorát, co mě malinko štve, je to, že je tady prostě jeden takový vždycky stát na každý patře. To mě jako malinko štve. No, občas se jako prostě propuknou itemy, ale to vůbec nevadí. Takový maličko si navíc zrovna meč, který by se stejně tam vycvakal do toho, do lávy. Víte? A jako to prostě funguje, ale vždycky občas se takhle skočím, se sbírám XP. A jinak, co jsem nezmínil, a je to docela důležitá věc, je, že musíte mít render distance na více jak 10 čanků. 10 plus prostě musíte mít, protože jako ona by jinak ta farma fungovala, ale nespawnovalo by se, jo, tam jich tolik. Je to prostě jenom pro ten nejvyšší spawn, že jak se vám jich tam nebude spawnovat tolik, když prostě nebudete mít aspoň těch 10 čanků render distance. Ale to je jenom takový. Takže co máme? Jako můžu, když to už v podstatě nebudu potřebovat. No i prostě pošlu teďka, mám výhodu, že takhle si vždycky tady takhle, co si takhle seberu, když se nějaký ty mi probuknou, tak si prostě pustím tady do nějakého botu. Tak, já si tady vezmu ten matroš. Protože... ještě si vezmu tohle. A jo, víte, zrovna se tady takhle vytřídila další nugeta. No, teďka mám třeba další várka nuget. A já už mám plno. Já jsem se neměl přijít z krafťák. Já jsem udělal chybu. Já si z toho chci jenom udělat za to, že jo. Tak jo. Čili lidi, já se skočím pro krafťák a za momentík jsem tady. Lagy. Utídal se mi svět. Jo. Wow. To je fakt teda docela zalagovaný, no, aspoň něco. No tak jsem zpátky, přinesl jsem si krafťáky, a co jsem ještě nezmínil je, že prostě na vše musíte mít sleby, aby se vám prostě nespawnovali i jinde a nezabíjeli vás třeba tady. Že prostě tady musíte mít všude sleby. Nad kolejma musíte mít třeba takhle sklo. No tam je XP. Vidíte, oni prostě po mně jdou, když to jim tady. Tak tam prostě po mně jdou. A ještě jak se to laguje, či já se malinko to snížím zase to. Nebo ukáž? Pojede to nějak? Nepojede, co? Co udělám? No. Vidíme snad to nějak. To jsou totiž ty hopry, tady to občas docela lagujou. Často jde v pohodě, ale často to docela laguje, čili... Já si říkám, když je to render distance snížím, teď já to nepotřebuju. Takže vlastně já už mám třetí XP farmu, dalo by se tak říct. Tak jo, tady si teďka vezmu ty nugety. Uděláme si z toho zlatý cihly, potom bloky. A nevím, kolik toho potřebuji na tu cihlu, jestli 4 nebo 9. Tak. Už jsme měli. Víde prostě teďka, jak to je takhle tvaka. Čeho mi tam přijde, který nepotřebuju, tak se rovnou víc. Tak se mi na to hodně líbí, tady ta vychytávka s tím dispenserem. Ale řeknu, že nejtěžší na tom, co jsem zapojoval asi 2 hodiny, jo, takhle to potřebuju, bylo prostě zapojit ty filtry. Mně se to furt prostě nedařilo. Podle toho tutoriálu, co jsem dělal, to podle toho tutoriálu, to zapojení, tak to se mi nedařilo, že mi to furt ty itemy, že tam mám jakoby ty, potřebujete na to 21 itemů, různých, který prostě tomu budou bránit. A jeden, který na to budete, který vlastně podle kterého to pozná ten filtr, co se tam má do toho třídit. A já jsem prostě, mě to furt ty itemy vysával, ty, co nepotřebuju vlastně. Ale přesně mi to vyjde. Uuu, 300 zlata. A je prostě, mě tam furt vysával těch čestek, čili to mě trvalo asi 2 hodiny to zapojit. Ten filtr to fakt bylo nejtěžší na to. Uuu, ale já mám zlata, já budu bohatý. Je. Yeah. Jsem nevyhodil, počkat, takže...
A jo, vlastně tady až. Co další zlatý. Dá spolu zbohaté, já mám zlata. Wow. Čo ještě z toho lesu uděláme za to. A potom půjdeme zpátky. Do normálního světa. A budeme teda konečně dělat ten enchant deal. Říká, vlastně máme 4 hodiny jenom z tohohle, ale s tím tím robem se nebudeme muset nějak levely, budeme jenom moc v podstatě enchantovat. Protože od 1 osmičky vlastně nepotřebujete na enchantování tak moc levů. A jo, ono, kdybych potřeboval tu 30 furt, tak ono i tak prostě. Mám 124 level, tak. A ještě právě tak 2-3 levely získám. Tím, že tam potom teďka skočím pro ty levely, co tam jsou ještě. Tak pojď. Ty toho fakt co nejvíce potřeba. Taky docela si to občas. Jednu. Já potřebuju jednu. Akorát tu si ještě vezmu. Kula. Divná hudba. Jednu. Jednu getu. Je to takový problém. A nic tak. A teďka skočíme třeba se tady nějaká probuga. A nic toho, toho tady nebylo. Jednu nugetu, pane bože. Víte? Hele. Výborně. Víte, já prostě se tady teďka moc nespawnu, jak mám to render distance snížený. Tady to je vyloženě jenom kvůli tomu, aby se vám tam spawnovali pořádně. Sakra, mě vadí. Počká, kam jdu, já jdu vlastně pro krafták. Výborně další cihlička. Tak jsem fakt bohatý, pojďte se kolik já mám za to. A to je asi za... Ty jo, fakt nevím, za hodinu tohleto. To je fakt asi za hodinu, ty o tolik za to. Ty ingoty. Prostě to jsem tady fakt nazbíral asi za hodinu. No, prosím, půstaku zlata já mám. Zlaté i bloku dokonce. Čiže já už v podstatě nikdy nemusím těžit za to, protože ho budu mít tady oce. Fakt doporučuji si postavit tady tu farmu. Já dám odkaz na ten tutoriál, dám do toho popisku videa, že se vám určitě můžete mrknout. 27. To ještě uděláme. Sledujte. Další, ještě jeden dáme určitě. O, přesně mě to vyšlo. Paráda, 45 zlatých bloků. Oho, 45 zlatých bloků. Tak já teďka chci hodit perlu. Tak po. Snad se nezabiju, neměl bych se zabít. Ohoho, to je rychlá cesta. Tady jsou ještě hlína, jak jsem si jednožil ty dárkou, pamatujete? Na timelapse. Tuším, je to někde 42. nebo 3. díl. Tak já jsem mluvá, já jsem musel udělat malinký cut, ale dobrý. Takže mě totiž zvoní telefon. Ale dobrý. Tak jo. Začni mě smět. Uvidíme, jak to bude vypadat i noc. Na jeden. Paráda, čili asi skočím pro knížky, bych tam teoreticky vlastně měl mít. No, skočíme si uklidit 45 zlatých bloků. Tyjo, tu gold farmu minulu. To je fakt pohoda. Říkám, prostě asi jsem ve Windowsu, prostě si různě tamhle poslouchám písničky, koukám na film a mezi tím je tam pigmeni padaj. Fakt prostě kompletní AFK farma. No. Taká 3/4 zlatých bloků. Tyjo, co vlastně budu dělat? Musím začít sklad. Taky mě to říká už hodně dlouho, já prostě musím zvětit sklad. Musíme přestavit sklad někdy v nejvyšší době. Tak třeba už příští díl, asi bude příští díl, už se začneme věnovat skladu. Můžu to potřebovat fakt. Ten kopec je celkem velký, jak já nevím, proč to kurňa už jsem dávno nezvětšil. A kam já to vlastně jdu, já potřebuju do endu. Čili potřebuju do strongholdu. Tam jsem vůbec nebyl. Čili tam to ještě musíme někdy dodesignovat, ale to spíš udělám za kamerou ten design do strongholdu. A udělám za kamerou. To tady už jsme hodně dlouho nebyli. Tak jo. A hurá dost. Já vlastně nemám perly, protože jsem si šel domů.
No jest, tak to rozkáču. Je to kousíček, tady tuším, že to je dneska ta první odbočka. Ne, seká se to jak se na čečanky. A v tom endu to bude aspoň trošku líp. No na 8, tak já nevím, proč to tak když jsem seká. Teďka mám zase 40, teďka mi to spadlo, no. 40, spadlo to. 40, spadlo to. Nevím, co se děje, asi se to fakt načítá. A to bylo předtím do toho prvního střihu, do té doby to bylo v pohodě, když jsem si šel pro ten krafťák. To bylo v pohodě. Ujjjjjj. Dobrý. Vidíte, prostě tak to ještě musím dokonce ani, ale jsem popravdě ještě vůbec nebyl. A jsou ještě dokonce i ty díry. Tak pod hop. Jinak tuším, že 23. nebo 25. května má tuším být Minecraft 1.9. Jsem četl, myslím, na Wikině. A to bude malinko problém, protože to jsem četl, tak se tam po každý vystoupím do endu, respawne Ender Dragon. Což mě jako docela štve. No a se na to musel ještě mrknout, protože jako, že by se musel po každý, když si půjdu k Ender Farmě, zabíjet Ender Draka. A že ještě prostě se respawnou i ty debilní krystaly na těch věžích a že ještě některý budou mít kolem sebe mříž, aby se to fakt nešlo prostřelit. Tak jako to snad ne. To jako to se vám udělá nějaký Minecraft 1.9 vykašlat. Že jako, že jsem musel pokaží zabíjet Ender Draka, tak na to fakt nemám. Na to fakt prostě nemám. Jo, takže jenom tak, prostě já se na to budu muset mrknout, třeba jsem si to přeložil špatně, ale pochopil jsem to z toho tak, že pokaždý, když vstoupím do endu, tak prostě bude spawnutý nový Ender Drak, což mě jako dá mrtě štve. Já si ten Enderman nemusím vypnout. Style. Vzadu zabíjení. Aspoň mám nějaký perle. Kolik mám perle ještě? Jasně. Mám nějaký ty knížky teda? Jestli já to jenom mám knížky, tak a jdeme enchantovat. Budu profi enchanter. Tady si seberu nějaký ty lapizy. Jo. Tak pojď a raz, dva, tři, co tam dostanu? Fire Aspect 2? Wow, ale ten už máme. Máme, můžu si udělat další meč, výborně, se mi líbí Fire Aspect. Počkat, ne, vlastně lapis. Raz, dva. Tři, co teď? Sharpness 3, nedá se to změnit? Počkat, on se to fakt nedá změnit, ani takhle. Ještě prostě z toho kompletně vytahám. A znovu, když to tam dám. Ne, prostě se to nezmění, tak... Sharpness... To jsou taky něco jiného než na meč? Jdou enchantovat třeba dvě? Nejdou. Unbreaking 3. Unbreaking by se mi teoreticky hodil. Já nevím, jde dát na luk? Šel by dát na luk? Pojďte, ukažte, to se schválně vyzkouším, jestli by šel dát na luk. Hezky jde tam. Tak a mám peckový nerozbitný luk, pak ho ještě opravím do kompletna. Ty ale je to fakt peckový luk, tak to se mi líbí ten unbreaking, to je dobrý. Konečně jeden z malé enchantů, který jsem to knockback. A dokonce i sharpness. Co ještě tady ty tři knížky spojím dohromady? Bude to spojit dohromady? Sharpness 4, knockback 2. Plus fire aspect a mám druhý peckový meč. Tak ty si uklidím, to se mi líbí. A enchantovat dál, hej, to se mi hodně líbí. Prostě já mám furt 90. level, kolik už jsme toho enchantovali. Skválně, kolik mě to ubere? Power 4? Tak 3 levely. Power 4. Ale mám Power 5. To asi to Power 6 asi neexistuje, co? No nic, může se hodit. Dneska se mi dneska mám to enchantování 6. Protection. Fire Aspect 2 už po druhý. Hele, co tam je? Silk Touch. Jak můžou být takový dva enchanty do pohromadě? Blast Protection 4. Mám já Blast Protection? Fire Protection mám. Projektil?
Počkejte, já si schválně zkusím, jestli by to nešlo spojit. S jedním nebo s druhým, ukažte. Bas? Nic, takže s tím to nejde. A co kalhoty, kdyby mohly jít teoreticky? Nic. No, kápoť. Hop. Tak, co se dáme další enchant, co dostaneme? Jenom po tři. Tři říkám. Power 4 už zase. Power 4, počkejte, já si ty dvě knížky spojím s tím Power 4. Tyhle dvě si uklidím. Tyhle ty Power 4 si spojím a budu mít Power 5 jednou. No. Výborně. A ten luk to se mi líbí, že jsem dostal na to unbreaking, že to na to šlo. On v podstatě skoro všechny enchanty, co na něj jdou. Je, proč se to rozdělilo? Feather Forage. Uhu. Mám Feather Forage. No jde na další. A dva, tři. Protection 3. A efficiency 3, jo. Co dostaneme na další? Projectile Protection. Hej, to mě baví, jakýho enchantování. A ne, 4, 3. Ne. Době. Tak. Jo. Já viděl, proč se mapy stěžím. Lur. Co je lur? Sharpness 3. No a mám se dneska začít vyenchantovat všechny tady ty knížky si udělat enchantovaný. Efficiency 3. Jenom. To už někde mám, ne. Tady. Aqua Affinity. Jedna. Tak já mám respiration. Tak pojď zase uklidíme těch 6 knížek. Já mám úplnou knížku, úplnou enchantu. Já nevím, co s tím budu vůbec dělat. Raz, dva, tři. Depth Strider. Jo, to je vlastně na to chození, počkejte, to vím, co je. To je jako jeden z malé enchantů, jedna osmičkový chvíce, to je, a jste mohli rychle schodit pod vodou, to si dám. Já dobře, nezmizel mi nic. Jo, tak to se mi líbí, a kolikátka je to? Tři. A nevím, kolikátej to má maximální level, to asi nevím přímo. Já jenom vím, co to je. Fire Aspect, jo, to už je po třetí dneska, co mám Fire Aspect. Asa Efficiency 3, víte co, já to tady nechám. Knockback. Počka, božeš, on mi stačí. Aha, já potřebuji jeden level na to. No nic, tak pojďte hoši. Jeden level, tak pojďte. To se seká. Pojď, třicítku. Převiš to. Jo, to dáme třicítku už. No, prosím, je tam. Tak jo, máme to. Poslední enchant. Ten lapis si tady nechám. Tak pojď. Má tři. Fire Protection 3. Ani takhle se to nezmění. Takže to máme ty knížky tady. Tam ty jsou. Tady a sem si dáme ještě ty lapizy. Plus samozřejmě ještě tyhle ty lapizy klidně. Ty boky jsem si vzal? Nevzal. Ne, co dělám? Plus sem si dáme ty bloky. Zase nějaký enderpearl, ty si uklidíme. Já nejdřív vyportu tady těch 8. Tak jo, máme to. Máme tohle, tohle. Pustali jsme samozřejmě něco získali, takže máme další peckový. Se mi líbí. Jdeme zpátky, končíme to. Nahráno 28 minut plus minus. Vybíjí se mi baterka v telefonu. Vás díky těm stopkám, čili nejvyšší čas to ukončit. Tak pojď.
Endermeny tam necháme endermenovat. Teda ta jedna devítka to mi docela naštalo, jestli jsem si opřečil, že se znovu bude spawnovat enderdrak. Že ho budeme muset zabíjet po druhý už. No ještě si pamatuju, jak poprvé to, co jsme ho tady zabíjeli, jak to bylo celkem pohoda. Tak jsem tuším ani jednou neumřel, nebo maximálně jednou jsem umřel. A někdy budu muset ještě udělat tu cestu, tyjo, to ještě ze začátku, jsem tady stavil tu první tady to zahrádek k tomu. To ještě od té doby, tyjo. Jo, už nepípá telefon, že potřebuje nabít. Já tu chvilku ještě vydrží. Ej, ty co mě vždycky baví? Já hnedka ukážu. Vždycky mě tady baví ty endermeny provokovat. A já či si vezmu tohle z toho, kdyby jsem to náhodou nestihl, kdyby byl náhodou lock. Tady. Jít k tomu, podívat se na nějakýho. Ale už je po mně. A rychle před ním skočit do portálu. To mě vždycky baví. Tak a jsme doma. A je noc, takže rovnou spát. Její zapadá, kouká měsíc. Dobrý. Všichni tři psi jsou tady. A také mě vždycky baví ty endermeny provokovat prostě. A počkat. Jsem říkal, že uděláme potom. Tady. Tak jo. Máme to. Celulku uklidíme, ukončíme video. Vylogy měl času. Je občas nějaký mě štol teda, ne takhle. Štol mě furt, jenom občas. Štol mě když prostě jsou, prostě když mám třeba jíka 30 fps a za chvilku mi to spadne na 5. No třeba teďka. Mě štve a nevím přitom proč. No zase. Ale jíka to nespadlo na 5, to spadlo na 16. Tyjo, už mám celkem moc úkolů splněných, co? Splnili jsme jich celkem dost už, no. Tak to. Jo a ještě jednu věc, co jsem teďka ještě tady se toho všimnu. Tak co jsem udělal za kameru, je, že jsem si tady postavil tak takhle tohle červenýho nebo oranžovýho sandstoneu jsem si postavil nahoru k Ironcore farmě, protože tam je z toho pěkný výhled a já vám ho teďka právě ještě ukážu na těch posledních pár minutek. Co máme. Vám ještě ukážu ten pohled ze zhora, jaký je. Ale zrovna jde golem. Kolik tady je za schválně železa? Máme farmu na železo, farmu na zlato, škoda, že není farma na diamanty. 10. Jo, ty bloky, co jsem použil, to jsou tady ty kitky právě. Já jsem nevěděl, co s ním má, jsem je využil takhle hezky do toho filtru. Ale. A už je mrtvej. Ale už jde další hnedka. A jo, fakt jo, on už jde hnedka další, jeden umřel a už jde další. Hudba nám pěkná hraje. Si Michael je sílim. Tady tu mám rám, tady tu melodii. Vím, že pojíná moje začátky Minecraftu, když jsem hrál poprvé, tak tam jsem nahrála tady ta hudba, když to slyším, jak se na to vzpomenu. Ale celkem výška, no je to tam od spodního rohu té farmy, je to další 64 bloků nahoru. Jak když jste se někde ptal, ale podle mě to většina z vás zná, nebo všichni to znáte, co hrajete na osmičku, tady ten oranžový pískovec, tak je z města biomu. A buď to se vám dá klasicky najít, nebo se dá vykraftit jako normální pískovec. Tady je přesně ten pohled, já jsem vypnutý mraky. Metal, Cloud, op. Já jsem dával screen na Facebook. A samozřejmě někdo není na Facebooku, jak to nemohl vidět. Ale to je přesně ten pohled. A víš, protože nevidím všechno. Takže já se to malinko ještě zvětším. Protože jsem měl na 12. Čekáme, se nám to načte všechno. Pak je nejjednodušší, prostě hodí si perlu dolů. Prostě já jsem tady to viděl poprvé, když jsem stavěl tu farmu. A viděl jsem tohleto. Když tady samozřejmě většina nebyla, spousta nebyla, protože tady třeba nebylo. Nebyly stáje. Kravín ještě nebyl v té době, plus už žádný tam pumpkin a melon farma nebyly, ani tam slepice, protože když jsem viděl ten, to co tady bylo.
Tak prostě třeba tam ta cesta, to vím, že tady byla, že tam prostě jsem viděl, jak se nám kleme. Tak si to načteme, pekně. Aha, já to nenačte, čili ještě nezačíme. Na 16, to už by mělo být vážně dost. Tak jako podívej, už jsem to ani moc nesekal. No, už to začalo, už to začalo. To je výhoda optim fajnu. Takže já kontrol, přiblížit to, on tyhle čanky na 4 fights. Jej, to spadlo. Je jedno FPSko. Ojejejejej, jedno FPS, to ne. Teď dokonce Minecraft ani neodpovídá, já nevím, jestli ještě natáčím vůbec. Lagy, lagy, lagy. Tak jo, jsem zpátky, omlouvám se, spadl mě Minecraft, ani nevím, jestli tam bylo nahraný už potom, jak jsem říkal, že se ozvu, až to bude načtený, ani nevím, ale to je přesně tady ten pohled, to je on. Prostě celý můj svět takhle je vidět. Celý tady ten svět tady v tom klasickým je vidět. Se načteme ještě tamhle ty čanky. Tamhle ty čanky. A to je prostě tady to. To je prostě tenhle ten pohled. Já když jsem to viděl, tak se na to podíval, tak to je prostě, jak to všechno k sobě ladí, si to vezmete. Pravda, baráček s přídovou střechou takový trošku, no to je jedno. Ale prostě ladí to k sobě pěkně. Protože je to všechno ve stejný designu. Pak se mi to líbí. Tak, či já se to asi snížím. Pojď proti mě rozhodně aspoň. Sporně. Nemusím se žít po žádným žebříku, jenom se zakladíme perlu. A pojď nahoru? Tak ne. Ani do toho spodního srdce netrefil. Tak to jdeme pěšky. Pojď ještě nahoru. Říkám, ani se myslím, že tam ten sloup nějak kazí. Ne, přijde. Nic tak jo. Že já tu ukončím. Jo, jak já to teda pro dnešek ukončím, děkuji vám, a to napadá další golem. Děkuji vám za shlídnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, nezapomeňte ho ohodnotit, zároveň se nezapomeňte podat na moje Facebook stránky na adrese www.facebook.com/gorovavidea a já se s váma pro dnešek loučím a zase někdy. Ahoj.